Tentokrát se se starostou města Úpice panem Petrem Hronem nacházíme v kotelně STCJH. Nevypadá to tady jako kotelna? Nevypadá. Zde byl výměník pro celý penzion a vlastně i loutkové divadlo. Bohužel už byl v takovém stavu, kdy už nešlo ani to teplo regulovat a z důvodu toho, že přece jenom potřebujeme šetřit a ten výměník byl v takovém stavu, tak se zastupitelé rozhodli udělat celkovou rekonstrukci jak této kotelny, tak celého výměníku. Výměník by měl tenhle týden přijít a firma by ho měla namontovat a celá tato akce vyjde asi na 1 000 000 korun, takže opravdu je to náročná akce a bude dál regulovat teplo pro celý penzion. A pokračujeme další informací u STCJH. Zde se buduje odstavné stání pro návštěvníky penzionu, ale i pro úpické občany, kteří zde budou moct zaparkovat auto. Mělo by být dokončeno koncem listopadu. Již delší dobu trvá rekonstrukce silnice 1/14 tady na Veselce. Kdy bude dokončena? Teď v říjnu 15. a 16. víkendu bude kompletní uzávěrka této silnice a bude probíhat pokládka nového povrchu. Proto bych rád požádal občany, kteří zde bydlí v těchto lokalitách, pokud budou potřeba jet do práce v sobotu, v neděli, jestli by si auta nezaparkovali někde jinde, aby se dostali, protože opravdu tady nebude možné projet. Děkuji za poskytnuté informace. Pro televizi ES Jaroslav Jebousek.